Vadí ti víc sníh nebo déšť? To jo, asi záleží na to, co zrovna jdu dělat, jako když třeba lyžovat, tak déšť. A proč to řešíme? Já bych si zastavil třeba k padajícím jabkům. Nebo upířím červům třeba. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem můžete být právě vy. Za předpokladu, že nám zaplatíte 2000 nebo možná 5000 korun, tak uvedeme na začátku videa vaše jméno a řekneme, že třeba přejete někomu k narozeninám a tak. Takže to je nová obchodní nabídka, co jsem teďka vymyslel během 5 vteřin. Skvělá práce, skvělá. Jak nám to pošlou? Poštovníma hlubama nebo se uvidí. Stránky? To nám pošlou a pak se dohodneme. No, a dneska řešíme, dobře, tak Martin, když dal ten kvalitní content, dneska budeme řešit věci, které padaly z nebe a nebyl to z déšť a sníh. Teda v jednom peníze. Případě trošku byl. Peníze, it's samozřejmě. Raining man, hallelujah. Ano, to tam nemám. Ježiš, mě napadlo strašná věc, co by se, a co už určitě existovalo. Jo? Je to něco tajného, nebo je to něco, Ne, že určitě si dokážu představit, jak někdo použil tenhle ten song se záběrem z World Trade Center. 11. No. To je takový ten černý humor tady na té hraně. To je přesně to video, který bych já nastříhal. A nikdy ho neviděl. Vypustil na internet bez mýho jména. Jo, a pak by se tam kritizoval, jak to třeba. No nic, jo, ale to bych se asi taky nepodepsal, no. Ale jako... Takhle prostě... se mimochodem, takhle už koluje pár videí. Jo, dobře. Doufám, že to je něco kvalitního, to jo. Jo, jako jo. Neposkytl si záběry náhodou na reportáž Seznam zprávy, nebo jak ne, dobrý. Ok, hele. Začneme u krásného zvířátka, který padalo na Aljašce. Nebyl to déšť vyloženě, to bych kecal, bylo to pár kusů, nicméně je to velice zajímavé. Znáš takový ty potvory, co vypadají jako z hororu a jsou to ve skutečnosti něco jako forma ryby, která už tady žije stovky milionů let a její jediný účel je, že se přisaje na rybu a saje z ní krev? No vypadá jak tasemnice, že by. No jsou takový tasemnice se super ozubenou držkou, myslím, že spousta hororových filmů se inspirovala tou skladbou zubů, jako rotující zajímavý. Česky se jim říká mihulotvaří. Jo. A je to takový zajímavý druh, který je schopný, co je na něm úplně skvělý, jo. Kdyby ho náhodou nechtěl potkat, tak je schopný žít jak v moři, tak ve sladké vodě a do sladké vody se plave rozmnožovat. Takže je to super, můžeš na ně narazit na Aljašce. Já si myslím, že jestli někdy pojedu na Aljašku, tak se mi nebude úplně chtít do vody a nebude to kvůli zimě. Otázka je, přežil v českém rybníku? Ale já si myslím, že je potřeba to vyzkoušet. Je potřeba udělat experiment. No a pojdej, no. Co se dělo? To by byla tak perfektní zavádějící zpráva tady to vyhodit. Ty jo, ale to jo. Když už mluvíme o věcech, které se dají dát na internet a nebude tam jméno. Nicméně, no. Stalo se na Aljašce, že takhle šli lidi ráno do samoobsluhy. V jedné vesnici asi, no dobře, říkejme tomu městečko, má to 1000 obyvatel a beru to hodně nadneseně, nevím jak to je správně definicí. A našli na parkovišti právě jednoho krásného miluhotvářáka, miluhotvarého. No povídej. Tuhle rybu, přičemž samozřejmě zavolali ty správné úřady, dali ho do kýble, jenomže začalo jich padat víc. A samozřejmě si ta hlavní otázka je, protože určitě jsi slyšel o tom, že padaly žáby, padaly ryby a tady to všechno, to je relativně stará věc. No, prostě, předpokládám, že když je nabralo letadlo, který, jasně. To už jsou ty zajímavější otázky, že jo, jak se to stane? Jak se stane, no. Že takovýhle věci padají z nebe? Já jsem to nedopověděl, letadlo, který hasí, předpokládám požáry, tak nabralo. No, jako to je urban legend. Jako je to urban legend, dobrý, no, tak myslím, že bych o tom, že by toho bylo víc na internetu. No tak každopádně, jak si myslíš, že padaly upíří ryby? No, tak proč? Já předpokládám nějaký poryv větru větší, silnější nabral vodu a potom to schodil dolů. Ještě nějaká hypotéza, ještě něco jiného. Nebylo to vítr, nebylo to počasí, tak to řeknu. Nebylo to počasí právě, na rozdíl od dalších našich. Fakt, nevím to. Já přemýšlím, abych ti mohl, ne, já tady nemám. Ne, asi se nechám podat jako vyloženě to. Radci. Seagulls. Prostě pravděpodobně podle šrámů na těle těch ryb se ukázalo, že tam bylo něco jako pařáty racků, takže se zdá, že oni je lovějí v těch řekách. No. Co? Tak jako, ale, jasně, ale oni je držej, že jo? Oni je držej, ale, a furt tam máš... Ale oni mají dobře, blánu. Dobře, tak co mají, tak má, furt má pařát, nebo jak to nazvu, že jo? Pařát s blánou, no. No tak já nevím, mně to přijde.
Dobře, no, tak jsou to tajný aliaští upíři, no. No, dobrý, v pohodě. Ne, já si nejsem jistý, jenom jsou věci, o kterých nemám. Já jenom vím, že Racek má blánu, jako. No, ne, ale přesto tam má pařáty, který má drží jo? Kořist, jo, no, takže, okay. Takže jako tam, blána tam... Jasně, v pohodě, ale já nevím, jako, takže... Jo, v pohodě, jasně. Takže jako minimálně drápy a tyhle věci tam zanechaly šrámy, to znamená, že se zdá, že za tím, co si nesli obě, tak ho buď ho tam schodili a buď jich nabrali víc a vypadli jim, a nebo si prostě chtěli vyjebávat s lidma, protože to je samozřejmě Radce Chechtavý, který má název od toho, že je to sarkastický pták, že to všichni víme. Radci, to já tak nesnáším Radci. No, no, takže zdá se, že za to mohli Radci teda v tomto případě, takže žádný počasí. Nicméně, to mi vždycky přijde jako nejzajímavější zjišťovat ty důvody. U některých, jako například u dalšího tématu, který bych z toho seznamu jako tak bral jako trošku separátně. Když ti do baráku spadne, kolik to bylo? Halička, ještě otázka k tomu Radskovi, byl tam napsaný talon? Jakože to drželi v talenech? Nevím. Jaký slovo tam použili na to totiž? To je docela dobrá otázka, ale upřímně. Že ty to drží v zobáku většinou? Tak to možná bylo od zobáku. Protože mi přijde jako, že to... Jo, je pravda, že oni loví spíš, když budeš lovit ve vodě, budeš lovit spíš zobákem, no, ale na druhou stranu nejsem takový odborník na ptactvo, abych... Jo, jako, takový ale... ornitolog, abych... Ne, protože jestli řekli, že ty pařád je talon, že jako, jo, jako... Tak si právě říkám, jestli... Ne, dobrý, jdeme dál. Jako. Nevidím, čověče. Pak když tak musím najít a napsat to tam. Každopádně, co když ti spadne, propadne střechou... Když to je zajímavý. Motor od letadla a to letadlo ty motory má a to, no tak to jsem v tom případě Donnie Darko, hele. Okay. Jasný. Dobře. Zajímavý film, jo, to rozhodně. Co když ti tam propadne tráva za 10 000 a tím myslím tráva jako marihuana. Dávka marihuany. No tak předpokládám, že asi že nějaký letadlo bylo nucený přistát kvůli drogovým nějakému bordelu a z ničeho nic se rozhodlo. Je to velikánská záhada, samozřejmě takhle, ne samozřejmě, ale nebyl vypátrán zdroj, nicméně ta logická pravděpodobnost je, že pašeráci z Mexika upustili nad sídlem dvou postarších manželů právě dávku marihuany v ceně 10 000. Já si myslím, že oni problém je, že oni na tom byli tratní. Že samozřejmě úřady, že jim to vzali, nebo oni to odevzdali. A naopak ještě je čekala škoda opravit za nějakých $500, jo. Což se mi dá docela ještě v pohodě. To je docela v pohodě, takže evidentně to neprorazilo střechu, jenom to poškodilo střechu a zničilo to psí boudu. Jo? Takže to jako udělalo díru ve střeše, ale ne takovou, že by to podletělo prostě třeba patrama. Ale hele, $500 za tu historku bych dal. Jo. Jako, chyří rekru. Rozhodně, hele. To je dobrá, jako. Rozhodně. Takže... Ale ne, tak já jsem předpokládal, že to bylo víc takový tý situace, jak bych to řekl, jak zastaví, že jo, nějaký auto, že jo, předtím, než zastaví, tak oni zahodí ten sáček jako ven, takže to bylo podobně, jako že letěli s letadlem, a ne, tak kdyby to bylo takhle, tak v tom případě je to docela jednoduše dohledatelný, že jo, jakože, jo, tady FBI se snažila jednodušit přistát a oni vyhodili to a pak přistáli bez toho. Jenom, to tady asi o co šlo, podle mě, jakým způsobem se tohle to dělalo, tak bylo, že oni to schazovali normálně dolů, do nějaký části, prostě, že ten... špatný bot, jo. Měli špatný bot, anebo vítr prostě to vzal, a tam teď by si to vyzvedli ty další, no, takže o to tady podle mě šlo. Každopádně je to dobrý námět na nějaký menší akční filmeček s tím, jak se pak frustrovaní ti, něco jako Sám doma, ale se staršíma lidma, víš? Aha. Komedie, jak se frustrovaní mafiáni snaží dostat k baráku a... Jo, a takhle, ten pes má revenge story, protože mu zničili boudu, že jo? Yes. Jako jednoho po druhém loví a... Dobrý, hele, jdeme dál. Máš to vymyšlené. Přesně. Třetí věc, ta už je taková méně příjemná. A sice Philadelphia, květen 2015, oslava narozenin, 16-leté dívky, úžasná srna, všechno v pohodě, a pak začne pršet na čokoládový dort, začne přibývat něco hnědého. A na bazén, a na stan, a na všechno. A zjistíš, že na to je narozeniny. Je škoda, že my nemáme výraz pro shitstorm. Prostě shitstorm je výraz, který je takový, řekněme, anglický, který se nedá pořádně přeložit. Já bych si dovolil tvrdit, že je anglický a nemusíme říkat, ne, že... Ne, já tím chci říct, že jakoby shitstorm je výrazně výraz, který používáš, nicméně všichni neřekneš bouřka hoven nebo déšť hoven, což tady to bylo. Prostě pršel trus po dobu několika minut. Samozřejmě otázkou je, proč pršel trus? Lidský trus, nebyli to radci znova, ne? No takhle, takže by praskla nějaká nádrž nějakýho letadla zase, jo? To je otázka. Akorát, že... Samozřejmě první, co udělali, bylo, že podezírali letadla, takže šli na předpokladám Flight Radar, na nejmenovanou aplikaci mobilní, začali hledat, bylo tam asi 7 letadel, tou dobou prolítalo kolem. S tím, že samozřejmě vypouštět by to neměli letadla, neměla letadla.
protože oni můžou vypouštět, to je taky jedna z od Barnagent, ne, že když byla, aspoň co já si pamatuju, že to, co dáš do letadla, tak to jako proletí. Letí jo. Vzduchem, no, tak no, jako neměli by, zákonně to je tak, že by se můžou zbavovat vašich výměšků pouze na letišti. Takže neměli by, nicméně tady jsou teda ty teorie toho, že buď, jak říkáš, nějaká chyba, a nebo někdo, aby ulevil váhu, anebo prostě chtěl zkazit oslavu, což je úplně zřejmé. Já si myslím, že tady můj odborný posudek je ten, že jí neměli rádi spolužačky, takže prostě v letadle podplatili pilota, aby to vypustil. Nějaká to, no ok. Další ale, film. Ale hlavně ono vypustit, ne, ono ten problém hlavní máš v tom, že to není jako, že viděl jsem epizodu Midbusterů o tom, slyšíš, že to není o tom, jako, že máš přímo musíš klik. Musíš tam jo, napojit přesně, že to není, hadice, že to je jednoduchý a třeba bylo právě to, že někdo byl zabitej tím, že ho probodil rampouch, jako právě z letadla moči, jo. Ty krás. A nevím, jestli je to epická smrt. A zase, nebo... zase oni tohleto Midbusters to teda jako zjišťovali, jestli je to teda vůbec možný, jestli by se to mohlo stát. Mám pocit, že ten případ jako se nestal, ale jestli by se to teda mohlo stát. A tuším, že ten výsledek byl, že když to začne unikat a je to prostě v té výšce, kde je ta teplota takhle nízká, tak opravdu se vytvoří ohromný rampouch, jako na tom se může vytvořit. A tou rychlostí se následně ulomí. No. Vidíš, tomu seš... A pak ten rampouch, jako když by letěl dolů, tak jako by byl fakt schopný asi někoho zabít. No. Vidíš, no, tomu se ještě dostaneme, protože to je ještě na našem seznamu jsou podobné, podobné záležitosti. Nicméně dostaneme se k těm jabkům. Aha. Takže, jabka, Velká Británie, 2011, a na dvory domů padají jablka. Podle jejich poškození, protože jsou různě velký, a se zdá, že padají z hodně velký výšky. Jak by se stalo, že by padaly jablka? Já řeknu, že byla bouře. byla? Jo. Tentokrát je čas na ten tvůj vítr, aha, prostě je to nudný, byl to obyčejný vítr, nebylo to ani tornádo, aha, protože samozřejmě to konzultovali s meteorologama a problém byl ten, že při nízkém tlaku vzduchu se tam v té určité části, kde měly jablečné sady a ještě něco jiného, tak se mohlo vytvořit fakt extrémní nárazy větru, který vlastně pak stoupaly nad tím městem nahoru. Takže se zdá, že ten extrémní náraz větru prostě nabral ty jablka, vyhodili do vzduchu a oni pak prostě volným pádem spadali pěkně na celý městečko, takže jablka ty tady hrozně jednoduše teda smíst ze stolu, že tady to nebyla žádná jablečná konspirace. No tak jako, to je takový, dostal si někdy jablkem do hlavy, jako, já ne, nedostal, ale... Nechtěl bych dostat jablkem do hlavy, nechtěl bych žádnou pořádnou takovou věcí dostat do hlavy z těch, co jsme... Jako ale jablko to váží, jako to může být prostě 300 gramů třeba, jo, jako... Rozhodně. To není jako, co chceš. Jako nechtěl bych, no. Každopádně nikdo nebyl zraněn, což je docela jako klika na to, že tam bylo jako docela dobrý, jak to říct, sousedství bylo poměrně početné. Skoro řekneš, že to nerozseká sklo toho auta. To. Tak asi nějaký škody byly. No, tak jo, ale nebylo to nic jako tak extrémně zásadního, jako když prostě větší krupo bydí, tak to asi nikdo moc neřešil. Třeba Midbusters na tohle. To, jo, rozhodně. A pak tady máme samozřejmě ty, až smysl, ty prostě bloky ledu, který padají z nebe. Já si vždycky vzpomenu na, myslím, že to bylo v tom filmu 2012, když tam ilustrovali ty kataklizmické změny. Ne, to byl den poté. Ten den. Jo, asi. Je to pravda. Z roku 2004 nebo ze kdy, kdy na začátku ještě, když se uchylovalo k té globální katastrofě, tak právě myslím, že v Japonsku nebo v Číně, ty si nejsem jistý, tak právě začaly padat takovýhle kroupy v městech, trefovalo to tam lidi a auta. Tak nicméně tady máme právě záběr. Jsi měl raději tu část ve Skotsku, jak ta helikoptér tu srazilo ten... Aha. No nic, ty námrazy, ty jo. Jo, to bylo dobrý, jak z té stratosféry ten stvrdý vzduch, jo, to bylo cool. A tady máme video, který tady vidíš, jak tady... A jinak zbytek toho filmu stál docela za nic, jo. Ale tady ty věci byly dobrý, jo. A tady vidíš, jak nedaleko tady pracovníka na chodníku spadla docela solidní kostka ledu, která se docela týká... Yep. Jo, to je taková věc, která by ho zabila, kdyby na něj spadla. Hmm. A samozřejmě tou otázkou je, jak je tady to možný. To s tou močí, to tam bylo zmíněno jenom jako, jako potenciální. Ale prý není nic zvláštního tady to, že se může stát, že na určitých částech letadla právě může ta voda se nahromadovat, přesně tak kondenzovat a mrznout. A pak se stane, že se právě urve a padá to v takovýhle blocí. Myslím, že ta pravděpodobnost a četnost je tak hrozně malá, že jako tě to netrefí. Nicméně tady se ukazuje, že jako když to dopadne uprostřed silnice, tak taky jako to furt netrefí. Furt je to...
Furt je to trefí, ale není to tak úplně, úplně mimo. Takže to, co jsi vlastně říkal, nemusí být nutně tvořený močí, která uniká. Může to být vložený tím, že tam kondenzuje voda. Protože nevěřil bys tomu, ale normálně kondenzace vody způsobuje takový různý efekty na těch letadlech. Jo? Kolikrát to je tak, že se zatím tvoří taková čára, jo? Kolikrát ta čára je delší, kolikrát je kratší, kolikrát tam není vůbec, kolikrát to záleží a nevěřil bys tomu, že to záleží na atmosférických podmínkách v tom bodě, jak se letí, jaká je tam vlhkost. Já jsem teďka dělal výpočet, protože jsem potřeboval kvůli něčemu a zjišťoval jsem, že jsem vzal kerosín jakože vzoreček. Jo, a zkoušel jsem si, když bude hořet, no. Jako jaký bude ta odpadní látka, už jsem chtěl zjistit. A zjistil jsem, že na litr kerosínu ti vyjde asi 1,6 litru vody. Mm-hmm. To skoro vypadá, že to letecký palivo teda skutečně produkuje ohromný množství vody. Ohromný množství vody, která tam pak kondenzuje a vytváří ty. Což kdybyste se jenom divili, jak to, že to mohlo vejít o tolik víc, tak je to kvůli tomu, že se k tomu ještě přidá vzduch. No, jo. To. No, tak to je takový fascinující, no, že nám to může vysvětlovat spoustu věcí, že atmosférické jevy jsou nepředvídatelné a můžou způsobovat všechno od nešení jablek po... Možná to 1,6 to bylo, to já si nepamatuju ten výpočet, ale vím, že to bylo víc než litr. Předtím jako. Přemýšlím, že tady to celý od začátku mohlo být dobře, ne dobře, ale prostě skriptovaný video, že chceš ospravedlnit, víš co máš, příklad ze zhora, podpořte chemtrails, že jo, jako rozbití, tak vymyslete něco, co zdánlivě na to nenavazuje, ale navažte to na to, že jo. Přesně tak, teda. Takže a proto to řešíme. Proto to řešíme, přesně tak, takže... Celý ten důvod. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nastar.